Pámou se mraveneček ví to celá rodina, o půlnoci zavolali z drogovýho dílera. Díler klepe na srdíčko, potom píše recepis, třikrát denně pětlí koksu, bude zdravý jako tis. Vrali koksí podle rady, mraveneček stůl nedal, celý den byl jako v ohni, celou noc jim brašňoval. Čtyři stály u postilky, pátý vařil alkohol, ožerem ho do němoty, za chvíli bude namol. Požrali ho do němoty, obrali ho o všechno, pak je našli a zavřeli. A to je pro dnešek všechno.